Hasičská pohárovka. Ve sportovním areálu základní školy pod Ralskem proběhla, a to již po druhé, pohárová soutěž pro dětské hasičské sbory. S kamerou jsme zastihli dětské hasičské sbory v areálu základní školy Ralsko. Kde soutěží? V jaké soutěži? Je to druhým rokem pořádaná akce. Jsou to děti plameňácké, které jsou od 6 do 15 let a běhají 60 metrů jednotlivce. Mají to jako v plamenu nepovinnou disciplínu a běhají to vlastně jenom na umístění a vlastně na ceny. Mm-hmm. Jaké jsou kategorie? Kategorie v plamenu, ty na ty 60 jsou rozdělený zvlášť kluci, zvlášť holky a podle věku do 11 mladší a do 15, od 11 do 15 starší. Mm-hmm. Jak se tudíž liší disciplíny v rámci věku a v rámci pohlaví? V rámci u dětí mladší kategorie kluci i holky to mají stejný. Ve starší kategorii kluci místo břevna 60 cm už mají 150 cm bariéru. Další potom je dorost, který jede v dalších 6 kategoriích rozdělený, kde jsou rozdělený jak věkově, tak podle kluci holky. Mm-hmm. Kolik zde dnes soutěží hasičských sborů? Jsou tady 4 sbory, jsou tady jeden liberecký, dva českolipský a jeden dokonce až od Rakovníka SDH z Kryje. Co je cílem celé akce? Cílem celé akce je s dětskama dělat fyzickou přípravu a prostě, aby ty děti se pohybovaly, aby měly nějaký sport, nějakou zábavu a v těchto disciplínách de facto dorost třeba i postupuje až na mistrovství republiky. Mě děti prozradili, že se jedná o takzvanou pohárovku. Mohl byste nám představit, co to znamená? Pohárová soutěž je soutěž, která je nepostupová, to znamená, že se pořádá, vyhodnotí se a není další postup. Ostatní soutěže potom, co má celoroční činnost dorostu, tak tam je postupová soutěž, který se zúčastňujeme taky. A je to, že vlastně projdou okresním kolem, pokud se umístějí do určitého pořadí, tak postoupí do krajského kola a tam, když se jim zadaří, tak postoupí až na mistrovství republiky. Jaké další soutěže, popřípadě akce, mladé hasiče čeká? Mladé hasiče teď čeká na podzim 13.10. v Novém Oldřichově začátek právě té postupové akce a začíná to ranným závodem a štafetou požárních dvojic. Jaké čekají ceny na závodníky? Možná jste už tady s kamerou si prohlídli, takže jsou tam poháry, jsou tam medaile a sladká odměna v taškách ve formě sušenky, čokolády, lízátko, bublifuk tam mají potom a nějaký pitíčko. Disciplíny vypadají pro mě jako pro léka velmi těžce, co jsem koukala běh na kladině. Jaké jsou takové nejlepší časy? Nejlepší časy, tady teď, co byly na těch 60 děti, 60 metrů měli nejlepší čas asi kolem 13 vteřin přes ty překážky, což je že problém třeba i na základní škole, že třeba čistou stovku bez překážek děti dělají třeba jenom kolem 10-11 a tady vlastně o 2 vteřiny víc a mají to s takovýhlema překážkama. U dorostu potom už je to daleko těžší, protože kluci třeba tam mají 2metrovou bariéru a tam ty časy se pohybují třeba toho jednoho, co jsem teď koukal z těch středáků, tak tam měl čas 19 vteřin. Máte zpětné informace o tom, že děti, které stárnou, dostávají se do dospělých let, se věnují stále tomuto sportu? Je to asi jako u všech sportů, některé děti prostě zůstanou, je to řádově, když to vemu kolem těch 40%. 40% z těch, co vychováme od maličkých, zůstanou, že běhají třeba pak i za dospěláky a ta migrace u dětí je, protože dostanou jiný zájmy se školou a tak dále, takže prostě ty děti se tady mění, střídají v tom, ale nějaký zůstanou. Pro hasičské sbory je toto velká akce. Komu můžeme poděkovat? Tady v tom ohledně finančních zajištění těch cen a tohle z toho bych chtěl poděkovat krajskému úřadu Libereckého kraje, který se podílel finanční částkou, přispěl a město Mimoň.